Město Nový Bydžov bylo založeno v roce 1305 na pravidelné geometrické osnově, která ve středověkém urbanismu našich měst nemá obdoby. Čtvercovému náměstí dominuje novogotická radnice, mariánský morový sloup a budova spořitelny s muzeem. Prostorné náměstí je také místem konání nejrůznějších akcí. Zmiňme například netradiční veterán relí Novobydžovský čtverec, svatovavřineckou pouť nebo festival dechových orchestrů Fischerův Bydžov. Městské muzeum, které sídlí v budově spořitelny od roku 1907, bylo založeno již v roce 1888. Nachází se zde bohatá expozice. Pravěk Novobydžovska, cechovní, umělecké a merendní památky, archa bydžovská a obrazy Petra Brandla, venkovský národopis, pamětní síň profesora Neviela a jeho dcery, plastiky naivního umělce Václava Kudery Křapíka, obrazy, plastiky a také plakáty 19. a 20. století. Děkanský kostel svatého Vavřince pochází z počátku 14. století a původně byl zasvěcen Matce Boží. Trojlodní stavba je v severním nároží západního průčelí doplněna hranolovitou věží, předsíněmi po severní a jižní straně trojlodí a barokní sakristií na jižní straně. Věž měla původně dlátkovou střechu s kamennými chrliči, které se bohužel do dnešní doby nedochovaly. Nynější podobu věž získala až po velkém požáru v roce 1817. Bydžovské Jiráskovo divadlo se stálou divadelní scénou bylo vybudováno v roce 1907, a to přestavbou novorenesančního hostince na Kopečku, který byl dostavěn v roce 1887 podle plánů novobydžovského architekta Alojze Turka. Rozsáhlá rekonstrukce divadla proběhla v letech 2002 až 2003. Pro diváky je připraveno ke kulturnímu vyžití 265 míst. Současně je zde také provozováno kino a víceúčelový kulturní sál s kapacitou 300 míst. Na území Nového Bydžova se nachází také starý židovský hřbitov, který patří po pražském a kolínském hřbitově k nejstarším v Čechách. Byl založen v roce 1520 v jižní části za hradbami města. Na ploše přes půl hektaru napočítáme přes 1480 náhrobků. Nejstarší dochovaný náhrobek pochází z roku 1577. Kostel svatého Jakuba Většího na Metličanech dnes slouží galerijním účelům. Původně se jednalo o raně gotický kamenný kostel, který stál na Metličanském návrší již od konce 13. století. Pozůstatky této původní stavby byly použity při stavbě barokního kostela v letech 1768 až 1775, jehož podoba nám zůstala zachována dodnes. V 50. letech byl interiér značně poškozen, teprve až koncem 20. století byla tato vzácná kulturní památka zachráněna. Nový Bydžov můžeme nazvat i městem sportu. Veřejnosti slouží hned několik sportovišť. V ulici u Sokolovny se nachází areál Sportringu, který nabízí po celý rok celodenní a i večerní sportovní vyžití. Město dále vlastní hned tři fotbalové stadiony a u toho největšího se nachází tenisový areál se 6 antukovými dvorci. Chloubou města je nově zastřešený zimní stadion s umělým osvětlením a s kapacitou tribun pro 1000 stojících diváků. V letních měsících funguje městské koupaliště, které je po kompletní rekonstrukci. Návštěvníci mají dostatek atrakcí k vyžití jak ve vodě, tak na hřištích okolo. Nový Bydžov má každému co nabídnout a žádný návštěvník nebude litovat, když do našeho kraje zavítá.